ale zvláštní na dřevě nasazenou vidličku, jež zove se furketou a slouží k odepírání muškety, protože tyto zbraně nezřídka vážily mezi 4 a 6 kilogramy. Když si dokážete představit, několik hodin tuto zbraň obsluhovat a mířit s ní, i když to není úplně ideální, je dost fyzicky náročné. Zařeď se. Předstup 2 kroky. Samozřejmě, pokud si všimáte dobře, voják má na sobě spoustu zajímavých cinglátek. Tato cinglátka ovšem mají velice a velice praktický důvod. Je to nádoba, jež v ní je odměřen střelný prach. A v každé jedné nádobce je odměřena právě jedna dávka střelného prachu. Takže si můžeme v klidu říct, že je to v podstatě jakási nábojnice. Potom dál na bandalíru je přivěšena prachovnice na jemný mletý prach. A v zápětí uvidíte, čemu je tento jemný střelný prach dobrý, protože bez něj by ta flinta prostě nevystřelila. Voják je dále vyzbrojen poboční zbraní, protože samozřejmě šarvátky na bojišti se neodehrávaly pouze střelnými zbraněmi, ale když došlo na konfrontace muže proti muži, bylo třeba vytáhnout poboční zbraň. Tyto zbraně se v průběhu 30. války lišily. Mohlo se začínat s velice elegantní zbraní, jako byl vojenský kord, ale samozřejmě spousta dalších věcí, jako tesáky, dlouhé nože a dost často i sekiry, sloužily k tomuto účelu velice dobře také. Zařadit. No ale abych jen tak nemlátil prázdnou slámu, pokusíme se vám ukázat a v této chvíli slepou střelbu bez prachu, jak ten průběh nabíjení vypadal a já u toho budu zase mlátit prázdnou slámu. Vojáci, do ponosu zbraň. Jednu řadu zleva dostoupit. Rozestupy upravit. Nabíjení bez střelného prachu, velené nabíjení. Pánvičku zasypat. A právě přichází ten úkon. Jemný mletý střelný prach se nasypává na místo, které se nazývá pánvička. Je to malá nádobka, která je přilepená, přišroubována, zachována hlavní muškety a právě způsobí to on odpálení střelného prachu. Nabíj! Otevírá se jedna měrka, jež na bandalíru vysypává se střelný prach a ten je následně upěchován do nábojové komory. Jak všichni vidíte, vojáci neschovávají nabiják. Je to velice praktická věc, protože voják, pokud svůj nabiják vystřelí, byť do řad nepřátel, už dál nemůže svoji pušku nabíjet. Tudíž ten lenoch, neřád a hovado musí pracovat jinak. Velitelé si kontrolovali uchovávání nabijáku právě tímto způsobem a veleli povelem nabiják skrýt. Najde se někdo z vás, kdo by věděl, jak by se mohly tyto nádobky na tom bandalíru jmenovat? Napovím vám, bylo jich tam 12. Napovím dále, celá Evropa byla velice zbožná. A byla natolik zbožná, že si vážila každého průvodce Kristova. Že napadne vás, jak se jmenovaly ty nádobky? Teď to tady bylo. Na hlas, prosím.
Ano, byli to apoštoli. Takže právě kvůli počtu těchto těch dobránců, kteří viseli na bandalíru vojáka, se jim říkalo apoštoli. Správně by to měli apoštolové, že? Ale nám se u toho třepí huba, říkáme apoštoli. Vojáci mají nabito. Dochází k úkonu, kdy vojáci zakládají doutnář založit. Do skřipce kohoutu je vkládán doutnář, který následně odpaluje ten jemný prach na pánvičce. A já doufám, že přesto, že jsou to tupá hovada, nemá nikdo ten prach na pánvičce a neuleknu se. Teda neuleknete se vy. Mušketu založit. Vysoký náměr zacílit. Pánvičku otevřít. Pal! Bum! Je to dobrý, nejde tak. Doutnák výjmout. Pokud se končily úkony spojené se střelbou, zazněl povel palbu zastavit. V tu chvíli nechává voják zbraň v té poloze, které končí, převážně však potom poloze zbraň před tělem, kdy drží společně mušketu i furketu. Pozdravu, pokrývku hlavy smeknou. Klobouk nasadit. Takže vidíte, že vojáci museli zvládnout tuto zbraň ovládat i jednou rukou a nesmělo se jim stát, že jim vypadávala a různě se překlápěla a dělala podobné, nepříliš příjemné úkony. Vývat Jaroměřice, takových poctivých lidí pohromadě. Zaplať vám to Bůh. Žádná šupa nebyla. Mnohokrát děkujeme. O to olovo je fakt strašně drahý. Takže, jsou tady stížnosti, že nebyla žádná šupa. Ne. Však on vás ještě bude mrzet. Samozřejmě boj se neodehrával pouze v jedné řadě a na místě. Vojáci museli být schopni pohybovat se po bitevním poli a plnit různé úkony v rámci formací. Nejjednodušší přesun formace je na povel pochodem! Chod! Na místě! Zastavit! Takže velice jednoduchý úkon pro dostatečně inteligentního pěšáka, žádný problém, že? Nastávají ovšem úkony, kdy ta celá jednotka se musí pohybovat jiným směrem. To znamená nejenom přímo vpřed, ale třeba do strany, dozadu a různě se natáčet. Teď přijde to úplně nejtěžší manévr, jaký může být. Že vojáci! Konverzí vpravo, zad, chod. Protože vás mrzelo, že bylo málo ran, doporučuji všem, aby si zacpali uši, otevřeli ústa,
A děti si hodně dobře hlídejte, protože ty rány budou veliký a vždycky se najde aspoň 25 dětí, které se rozpláčou. Takže pozor. Já bych vás upozornil. Já bych vás upozornil, že zbraně nejsou nabíjeny tou olověnou municí, kterou jsem tady nechal kolovat, ale pouze černým střelným prachem. Tyto výstřely budou směřovány nad vás, ale vysoko, takže nemusíte mít obavu z toho, že byste byli trefeni. Zasaženi, pardon.